Čau lidi, já jsem Zeludě a já vás vítám u tohoto videa. A jak už jste si možná všimli, tak já jsem říkala, že končím. Ale prostě mě to donutilo až sem. Protože jsem si říkala, že jim vás hrozně líto, že jste mě ztratili. A jsem vám kašel. Samozřejmě se vám... jsem se vám takhle jakože chtěla říct, že to jsme tady natočili 3 videa za tenhle, za tenhle prosincový jak kdyby do 30. roku, nevím kolik je dní prosince, za těch 31 dní prosince, jako kdyby, že to video jde 7. prosince, ale za těch 7. prosince, videa. První video bude povídačka a takový úvod, co a jak. Druhé video v tomto tak bude ozdobování stromečku, což potrvá docela dost minut, takže si to užijte. Třetí video bude samozřejmě vánoční, takový, já nevím. Já to nemůžu ani říkat haul, ale prostě, že budu rozbalovat vánoční dárky, co dostanu od rodičů. První budou od rodičů, pak od sestřenek a různých jiných tých. Pak rozbalím tady s mojima zvířatkama, jakože tady je kuřinec třeba, tak s ní pro ně taky chceme to. A pak rodina si rozbalí, takže takové jako kdyby normálně přirozené. Pak vás čekají samozřejmě. Pak čekají, myslím, že moje nárosky, což je docela dobrý. Na moje nárosky chci natočit hlavní oslavu. A pak hlavně chci natočit, to bylo asi dvě, poděkování za, no vlastně poděkování, ježiš, co to bylo. Hlavně poděkování několika lidem. To udělám, myslím, že i teď, takové 4 videa budou, to bude poděkování některým lidem a hlavně poděkování. To možná zmíním v té povídačce. Pak vám chci taky dát do odkazu takovou stránku judo a karate Uherské Hradiště. Určitě, kdo má zájem, tak se tam přihlaste, můžete mě tam potkat, protože chodím sice do juda, ale zkouším, jakože, že jak dokončím první, no vlastně druhý ručník juda, tak chci jít i na karate, takže... A tak bych vás chtěla poprosit, ať mi napíšete nějaké otázky, protože bych chtěla aj v té povídačce zodpovědět vaše otázky. A no, zatím vám jsem řekla, co bude další. A to je asi tak pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud vám nazve na like, odběr, komentář a budu taky ráda, když sdílíte toto video mezi svýma kamarádama. A budu ráda, když mě teď podpoříte, protože opravdu jsem pro vás udělala něco, co jsem pro nikoho ještě v životě neudělala, no možná pro sestřenky a tak, ale prostě musíte to pochopit, že je to z rodinných důvodů. Takže mějte se a nazdar, pozor, a další nazdar.